Ahoj, já jsem Maki a vítám u dalších Robloxů tady se mnou. U dalších Robloxů, čau. Jo, já vím. Dneska tady máme po extrémně dlouhý hide and seek. Ale není to klasický hide and seek. Dneska tady je úplně něco novýho a celkem mám chuť na Nightmare. Teďka jsme si dali jednu hru a celkem zajímavá textura to byla. Bylo to v celku jednoduchý a rychlý. Venda byla hned na začátku ten, co chytal a je to celkem poměrně dost map. Což je skvělý. Schováváme se vlastně za ty předměty, které se tam nacházejí. Kliknete na nějaké a změníte se. Zároveň můžete sbírat i coiny, což je skvělý. Hide and seek, ten co chytá. No, tak má, seeker. Seeker, tak má normálně meč, nebo či co, nevím co, vypadal to jako meč. A vlastně tříská ty ostatní, jo. Jo, teďka jsem... Já jsem kláda. Zakytku se, cože za teda tady kus, dobře, tak ne. Nevím, co, jak, za co se schovám. Za to mám, jak se za to mám schovat? Klikni na to. Aha, já jsem teď houba. Jo, teďka jsem taky houba, budem houba, jo, já mám ráda, houby budeme, houba. Teďka jsem se schovala tady, celkem to vypadá celkem dobře, si myslím. Ten, co chytá, tak má meč a vlastně tříská ty ostatní. Vždycky musí mít dát tři hity. Slyšíš se to, takže je to skvělý, že vlastně... Jestli někoho našel, či ne. Támhle zrovna už běžel, jsme viděli kousek a teďka někoho mrsknul po hlavě. Rovnou ho asi jako jenom jednou ho vzal. A už jsou dvě. A klasika se pak přemění teda na toho seekera, který taky chytá. Což je jako celku zajímavý. Ne, že ne, vůbec teda nevím, za to si můžeme pořídit coiny nebo tak. Ne, neříkej mi, že ta holka mi už třískne. Kámo, ona hned věděla hned co? Jak? Tak to bude celkem těžké asi pro Maki, jak tak na to koukám. Já chtěla být tak hodná, hezká houbička a ta mě takhle jako vypěkla, že už prostě na féra věděla. Víte co, já budu sbírat coiny. A teď dostáváte pět, ne jeden, pětý dostal, to je dobrý. Já taky nevím, jako za co to pak můžeš utratit, no. A, něco jsem našla. Můžu kliknout ještě klik. Takže můžete kliknout jenom jednou, tak to je dobrý, ne? A nikoho jsem našla, jsem spokojená. A, našla jsem dalšího, tohle bylo celkem podezřelý, ne, že ne? Jako... Vendo, stále seš kytička? No. Ne, ty jsi houbička, ty jsi říkal, že jsi houbička. Nejsem. Neříkej mi, že nejseš. Kdo tady neřekl, jsem byla, tady jsem byla. Kdo řekl, že se už neschoval za něco jiného? Je tak, celkem dost velká mapa. Já, ty bogu, tam někdo má zbraň na to je hustý. Jakože proti tobě nebo jako jak? Ne, prostě jako má zbraň, že může, místo meče, tak má zbraň, která střílí. Aha, takže možná si do budoucna celkem můžeš kupovat zajímavý. Jako nový zbraně. No, asi pravděpodobně jo, celkem zajímavý. Klikáním nemáte vůbec, ne počkej, já můžu mít taky zbraň. Co? To je hustý, dobře, ale zůstanu toho. Aha, tak to jsem třeba nevěděl. Jo, ne, já taky na něco přijdu. No, pravděpodobně, jako asi už někoho nenajdem. Bende je celkem dobře schovaný. Už ne. Už ne? Ještě někdo našel? Holka mě bacla mečem. Ale tady můžeme i do nějaký jeskyňky. Dobře, tak asi ne. Nevadí, taky proč ne, že jo? No a najít zbylý věc. Trošku je škoda, že tady jako nevidíte, za co se kdo schoval. Jakože když vám třeba jenom někdo chybí, jo? Nebo něco takového. Kvůli tomu, že jako by to bylo celkem dobrý, když už hledáte třeba dva lidi, který absolutně nevíte vlastně, co jsou. Takže já tady jdu třískat úplně do všeho. Jo, můžeš mít i tu pistoli, že jo, zkoušet to prostě. Jo. Jako na dálku to určitě bude skvělý, že to je jednodušší, rozhodně. A? David? Ne, myslel jsem, že někoho našel, ale nakonec ne. Jako určitě, zajímalo by mě, zda tam najdete i nějaké rozdíly, jako většinou jsou měny u nějakého hide and seeku, že tam byl třeba stín, nebyl tam stín a takovýhle věci, tak zda i tady najdete nějaké rozdíly, to by bylo hustý. Pokud už jste to někdy hráli nebo ne, tak si to zahrajte, budete to mít v popisku videa, můžete i hodit like a my jdeme hledat dál nějaký věci. Chybí nám už jenom jeden člověk. No, jediný, co mi napadá... A? Mám všechny! Jo, tak super. Ještě pár napadlo, jestli oni náhodou třeba někde nahoře, no.
Jo, tam to ještě budeme muset přijít. Koukneme se tady, co je za robuxy, cash, můžete si koupit, jasný, boosty za robuxy, skvělý. Já bych se ale chtěla... Můžeme si kupovat za ty vyhrané peníze zbraně, nože. A kde? A jo. Za 15 000. I efekt si můžeš koupit. Mám 100 pare, tak to si nic nekoupím. Máš jenom 100 pare, mám 1400. Jo, jenom 100 pare. Tady ohnivě je fakt dobré. Tady je meduza, dobře, na to asi v životě nebudu mít, ale to nevím. Meduza? Jo, byla tam i meduza, nevím, co by to mohlo být za efekt, asi že skameníte, možná, jo, ale to fakt nevím. To vůbec nevadí, budeme samozřejmě rádi, kdybych se stala jako sikrem, jo, ale to se asi nestane, že jo, jak jinak. Budu se snažit, ale tentokrát se schovat mnohem lépe, teda budu v to doufat. Ježiš, co to jsem, já jsem pařes nějakej. Já jsem nějakej plot. Plot. Ježiš, je fakt divný. Teďka si říkám, za co bych se jako mohl schovat, jo, protože... Já jsem báza. Já jsem, nebudu ti to říkat. Jak jako, že nebudu ti to říkat? No proč já jdu vždycky tam, kde se spawne ten seeker? No to já nevím, proč to děláš. I u té houby, ale tam prostě holka věděla, kam asi má jít, asi už to znala, což nedivím se. I když tady si myslím, že je strašně složitý se naučit to, kde co je. Teda dle mého, já bych si to teda nezapamatovala, ale chápu, že asi když už to hrajete už po několikátý, tak už to trošku víte. Dobrý, my se tady asi tarocky... můžeme i koukat, kde se třeba ten seeker nachází a tak. Cool, to je zajímavý koukat i z jiného pohledu než od sebe, ale já zůstanu koukat od sebe. Máme tady poušť za tmy, což je celkem zajímavý, že tady není světlo, takže to taky ponurý, takže myslím si, hodně že to celkem ponurý. I jako dobrý, jako líbí se mi to a je taková jako hudba, tam je taková strašidelná, bych klidně i řekla. Takže je to. A vůbec nevím, jestli hrajeme jakoby easy asi ne, tam byly jenom 3 minuty, pak jsme měli normál, pak jsme měli nightmare. Právě teďka jsme měli nightmare, ale nejsem si úplně jistá, protože jsem si Jako, těžko říct, já bych možná řekl, že to bylo to medium, nebo to prostřední, to hard asi. Možný to je. Našli asi nikoho, tamhle se pohybuje kaktus, skvělý. Tam se pohybuje kaktus. Tam jako skákal, že jako na místě asi chtěl utíct, ale moc mu to zrovna nešlo. Teoreticky, když byste chtěli utíkat, tak můžete smáčknout R-ko a jste rychlejší. Nevím, možná to zkusíme jo. Ale to zjistíme, že jo. Vidím teda nějaký dva síkry, dáme celkem v dálce. Melisu. Já taky vidím, že to je strašně daleko, takže jsem možná ráda, že jsem tak daleko. A navíc, že jsem utekla úplně jako ode všech, takže díky bohu. Jako já jsem taky schovaný celkem dobře, zatím teda jako vůbec nikdo tady u mě zatím nebyl. Doprčit, David se tady ochomejte, ale v pohodě šel dál, takže díky bohu. Tak co, Maki, jak jsi na tom? Hele, je tady jeden seeker, ale jako v pohodě, jo. David to obešel hodně daleko. Je dobrý, že se tady fakt můžete schovat za hodně věcí, jako extrémně hodně věcí, ale pak teda přijít na to, jak... teďka se jedna týpka odpojila, skvělý, takže všichni jsou tamhle, nevím, co tam dělají, jo, tady prostě. Ale, že přesně, že nevíte, za co se ten daný člověk může schovat. Třeba, že jo, občas se nám tam kozuje, jsou ještě 3 kaktusy, někdo se schová za tohleto, za támhleto. Tak je to takový jednodušší, chápu, tady fakt jako musíte třískat úplně do čehokoliv a vypadá to, že to ty lidi i vzdávají, když nikoho nemůžou najít. Chápu, jo, jsou naštvaný, no. Někdo tady jinak... už může i pískat, ale... Já taky koukám, ale... Já taky jsem teďko zapískal! Jak jsi to udělal? Téčko. Jo. No, ale já to mám to... A jo? Cool. Tak to bylo blízko, Přestaň sakra. S tím červeným kolečkem, dobrý. Ne, Iris, ještě to mě. Iris je mrtvá. Ale já jsem si všimla, že tam je nějaká postava, která je... To, která je podobná Iris, tak jestli to náhodou není ona, tak skvělý. Teďka už pískat nebudu, protože to bylo vedle mě. Teda ty já co taky chytaj. Jsem teďka už nechtěl pískat. Maki 13, Maki! Spousme jenom! Za co seš? Já jsem krabička! Já jsem prosím tě Vása, malinkata. Já to si říkal. Já jsem krabička. Vidím sekundy. Iris. Ne! Vidím Iris, ty bogo, Iris! To málem... Málem jsem byla taky mrtvá, jo? Byla o kaktus vedle. Máme to, spolu jsme to dali.
Mě právě zarazilo to, že ten town tam byl zaškrtlej, že jako si ho musíš zaplatit za Robuxy, tak se divím, že vůbec jako šel. Ale možná to využijeme, protože kvůli tomu VIP Česka to nechci, group Česka, okej, okay, tak to taky nejsem. Boha. Tak, jak to říct, aspoň můžeme získat více těch dolarů, protože by se to hodilo. Beru si Nightmare. Nightmare je totiž na 4 minuty, okej. Okay. A samozřejmě to je dlouhý. Novou mapu. A to je... Žádná. Počkej, děkuji, jsme měli všechny. Ne, Kliniku jsme neměli na videu. Jo, neměli, to jsme zkoušeli s Vendou. Schovávala jsem se tam za nějaký fialový saponát, či co, nebo nějakou fialovou butelku. A já jsem tě tam zabil. Ano, Venda mě tam zabil. A budu... Do prčic! Dobře, pokusím se teďka nevidět tam, kde se ten seeker spawnuje, protože se mi to stalo i u toho Vendy. Tak, dobrý. No, chtělo by to. Já budu taky ten saponát asi, nevím. Já ne, já teďka jsem koš. Jenom teda nevím, kam se schovám teda, ale. Tady někdo jí za ručníky, to je cool. Dobrý, tak fakt? Už, jo, teď teda už to. Jsem tady, celkem bych chtěla dát tamt, ale já jsem zrovna tak jako blbě proti dveřím, jo, takže ono to takový... Ježišmarja, už vidím na videa, už vidím na videa, ten střílí. Nějaká židle tady, dobrý, židle ho. Jak to říct, dala pryč od nás. Teďka bych chtěla dát ten taunt. Ah, tam mi někoho třísknul, dávám ho. Slyšel jsi mě? Slyšel jsi mě? Jo, jo, slyšel. Já se teď ještě schovávám totiž, víš, abych byl tak akorát. Ten taunt se nevyplatím. Ajajaj, no já jsem si ho teď dal, no, tak to jsi mi to řekla pozdě, ale dobře. Víš proč? Protože to ukazuje na té mapě furt to červený kolečko. Furt ne, vždycky jenom nějakou určitou dobu, no. No, ale je vidět, víš. Aha. Kurňa! Je vidět právě tím směrem, kde jsi byl ty. Máře, takže no. Se to nevyplatí, sorry, Vendo. Ale chtěla jsem tě zabít. takže se to nevyplatí lidi, pokud by se to vyhráli. Ty jsi to prostě musela udělat, no. Jo, tady třísknu, to mi přijde jaký podezřelý, dobře, tak tam asi patřím. Jako hodně lidí tam, tvé ty kojiny se tak divně spalnujou. Ohé, tady fakt? Někdo je saponat, ty bohu, to je hustý, počkejte, dvojku, střílím, no. Dobrý, tak to je. Saponat. Saponat, byl jako v poličce, to byla celkem dobrá jako schovka, takže to bych jako klidně já využila někdy. Ale dobrý, tady tříská, kdo nám chybějí. O, oh, Iris, to je, za co by mohla být schovaná Iris, to je složitost. Vůbec právě nevím, no. Tady bylo předtím jedno koště tady se mnou, ale to bych řekla, že už jako tady není. Ty jo, celkem dost lidí tady střílí, takže chápu, je to v celku dobrý ohledně toho. Oh, hovno, hovno, kdo jsem našla, kdo jsem našla. Kecáš. Prosím, prosím. Oh, Iris! Oh. Promiň. Jestli na to koukáš, tak promiň. Kdo, promiň, ale zasloužila jsi to. Ale zasloužila jsi to, právě jsme asi zvítězili, ne? Jo. Jo. To bylo celkem rychlý teda. Celkem jako jo, no, takže to byl Nightmare, okej, okay, nevadí. Jako, dáme si ještě jednu hru, protože v celku je to dobrý, že jo, takhle, když ho hrajete ještě ve více lidech. Navíc, teda moc peněz jsem zatím nevyužila, asi nejvíc peněz jako využijete, nebo takhle nevyužijete, nejvíc peněz získáte, když chytáte. Co si budeme, mám pouhý 495 dolarů, takže to je fakt jako málo. Furt, jenom tolik mám 1600. No, ale protože ty jsi byl ten chytač, chápeš, takže proto máš tolik. Dobře, no. Tak dáme hard. Dobře, dáme hard. Dáme nějakou mapu, já nevím, jsou tam jenom ty... Beach. Beach. Ten jo, tu jsme neměli, nebo jo? Ne, tu jsme neměli. Jo, beach jsme mohli. Neměli, takže ta rozhodně zvítězí, takže skvělý. Vážně nějaký Yoda tam dal jedničku na desert, když prostě to jako nebude. Dobrý, teďka bych mohla být já, že jo? Teďka, nebo ráda bych byla já. Jo, nějaká denduru. Tenduru. Dobrý, tak nejsem, no tak co se dá dělat? Ježíš, má jsem odpadkovej koš, no má já jako jsem pytel. Dobře. Nevím, co je lepší, jsem hydrant. Já chci být kužel, budu kužel. Dobrý, ten je rychlejší takovej, přijde. Oh, hydrant je celkem pomalej. Myslíte, že bude tady moc být hydrant tady? Hele, tamhle k poště ho dáme. Teď jsem na takovém fakt divném místě, ale zůstanu tady.
Jo, já jsem všechno teda... otočená, takže to je taky jako celkem blbý. Ale nebo otočit to nejde, takže už se otáčet nebudu. Tady je týpka, která teda hledá. Tak dobrý, tak to necháme. Téčko nedávám, už jsem se ponaučila. Kdyby to dělala aspoň jenom ten zvuk, tak budíš. Ale ono vám to tam dělá prostě to červený kolečko, takže se to fakt nevyplatí. Ani za těch $50. Tam neutíká nějaký kužel, takový divný kužel, takový jako kužel... Teď je to odpadkáč. No a oni jsou tady kužely klasický, jakože jehlan. Nebo aha, jako kužel, jako prostě do špičky. A pak jsou useklí, jako takový divný válec, to je nebo to. Váš je tady teďka na vozík s hotdogama a utíká tady. Cože? Fakt divný. Tam utíká třeba židle, jo, teďka si židle změnila na ten divný kužel. Dobře, teda válec. Válec nebo kužel? Teďka je to zase odpadkáč a vozík s hotdogama. Jako, ale musí se nechat, že za hodně věcí si tady můžete schovat. A nějaký blbec tady dal téčko, to je ale... To je ale blb. A to teďka nechápu, co se stalo, já jsem vylítla úplně totálně do vzduchu mapy. Tak možná se tam aspoň schováš, ne? Jo, letím na druhou mapu. Cože? Ty jsi na druhé mapě? Teď jsem umřela. Aha. Nebo... Jo, umřela jsem. Já jsem se stala ale neprávem Seekrem. Jo, neprávem. To můžeš říct každej. Nevím, do fakt to uvidíš, já bez ničeho jsem pak vylítla a nechápu proč. Tak, tebe parchat. Pod hem. Tak, jdou, umřel, už mě stala pěkně. Maximus. Pak tady byl nějaký ten vozejk, že jo, nebo ten kužel. Dobrý, tak tohle není. Tohle taky není. Taky není, ježišmarja, víc věcí jsem tam neviděla, ty tady furt pochodovali a někdo zase umřel, skvělý. Musíme takhle koukat jako, nevím, tak jako všude, chápeme se. Všude. Květináče, boha můj, celkem by nás mohlo hledat víc lidí. Tahle židle je taková podezřela. Ne. O můj bože, jo! Koho týpek jsem zabila? Davida! Týpek mě tady teďko zabil, kurňa. Ho. Davida se, takže se můžete schovat i za lampu, to je celkem chytrý. Za lampu? Za lampu se můžeš chytit. Tak zkusím lampu, hele, ty mi to řekneš, já tady zrovna začnu bouchat nějakou lampu a to je ona. Další, ty byla druhá hned vedle. To se srnuje. Hej, dobrý. A tak jako na jednu stranu dává to logiku, kdo by se sakra schoval za lampu na pláži, že jo? Jo, tak to chápu, to je fajn divný. Na pláži to je fajn divný. Ječkej, tady pozor, jsme vlastně viděli běhá nějaký... tady nějaký keř. Keř? Může tady běhat i keř? Mám ho! Super! Za míč se tady můžete schovat. A? Escape! Přežila Iris? Cool! To fakt no, jediná, jo? Jo. Bohužel, já si myslím, že bych vydržela jako celkem dlouho, ale to nevadí, vůbec nevadí, bohužel se mi to tak... ukázalo a já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čus.